Pod pojmem vřet se rozumí uzavřený na zhromážděný hnis, jsou to krevní, buněční a bakteriové zbytky. V čelistní oblasti pociťují pacienti většinou tvrdý otok, který při doteku bolí. Často jsou vředy v ústní, čelistní nebo obličejové části vyvolány následkem špatného ošetření zubního kořene nebo neléčené parodontitis. Zde vidíte pacienta, který si před 3 lety nechal své zuby překorunkovat. Od té doby udává, že má pocit neustálého lehkého táhnutí. Před krátkou dobou spozoroval na dásni tento tvrdý otok. Pravděpodobně bylo tenkrát při broušení korunek použito slabé chlazení a vzniklé nadměrné teplo poškodilo zubní nerv. Zubní nervová tkáň otumřela a způsobila v kosti zánětlivou reakci, která se stala nyní akutní a vytvořila vřet. Terapie sestává z tzv. Vnitřní incize. Hnis se může vyprázdnit. Aby mohl hnis nějakou dobu odtékat, je většinou zaveden tzv. Dren, jodový gumový proužek, jinak by se rána okamžitě opět uzavřela. Nyní se může hnis vyprázdnit, dren se zpravidla po 1 až 2 dnech odstraní, jakmile nejhorší příznaky ochabnou. Příčina tohoto jevu by měla být odstraněna, zubní kořen musí být vyléčen.